Actually, jak hodnotíš dnešní utkání? Tak, no, docela těžké podmínky na začátku, byla zima, sněžilo, ono to trošku klouže, ta umělka celkově asi odobou týmu to nebylo úplně ideální, dost ztrát, dost zkažených balonů. Pak už možná druhý poločas se to trošku zlepšilo, ale tak vyhráli jsme, se počítá. A jak tobě konkrétně se hrálo po tak dlouhé době? Musím říct, že jsem hrál docela dobře, že jsem se toho bál víc. Jo, cítím se docela dobrý, v pohodě všechno. Čím vám Výškov činil takový problémy, nebo největší problémy? Těžko říct, no, jsme chtěli hodně rozehrávat a asi jsme neměli úplně takovou nabídku ten první poločas hlavně a ani jsme to, tu rozehrávku neřešili úplně dobře, no. Nevím, těžko říct. K té penáltě dalo se tomu nějak předejít? No, tak tam Klot asi úplně nevěděl, že ho má tak blízko, myslím si, že to měl dát dřív Jirkovi a tak to se stane a se z toho poučí a příště už to neudělá. Těšíš se už na soustředění a aspoň nějakou změnu toho stereotypu? Jo, tak trošku to změníme, no, uvidíme, jaký to tam bude. Jo, tak těším se, no, jsou tam nějaký zápasy, že uvidíme. Obecně, jak tobě vyhovuje zimní příprava? Musím říct, že čím jsem starší, tím mi to vadí míň. Už jsem tak asi nějak zvyklý a je to nepříjemný, ale je to pro každého stejný. Samozřejmě tato je ultra dlouhá a celkově nemám rád zimu, takže je to nepříjemný. Ale říkám, čím jsem starší, tak už jsem se tak nějak asi zvykl a je to v pohodě.